Dobrý deň, zdravím vás. Toto video je informatívne pre vás rodičov, aby ste vedeli, čo robíme na kempoch, ako vypadajú naše letné kempy futbalové. Rád by som predstavil našich trénerov. Tréner Marek. Dobrý den. Tréner Tomáš. Dobrý den. Tréner Jirka. Den. Ja som Robo, som zakladateľom športovej organizácie Rioso. Na úvod k programu by vám povedal tréner Jirka, ako vypadá náš program kempu. Tak vlastně běžný den kempu vypadá tak, že hráči se nám scházejí mezi 8:15 a 8:45, jelikož od 9 do 10 máme atletickou přípravu, poté následuje krátká pauza, kde je nějaká svačina, bývá to často ovoce, a vlastně od 10:30 do 12 máme první fotbalový trénink. Je to vlastně nejdelší a zároveň nejnáročnější trénink celého dne. Po tomto tréninku následuje první oběd a zhruba hodinka čtvrt pauzy, aby kluci trochu zregenerovali na odpoledne, kde máme druhý fotbalový trénink. Ten se často zaměřuje na různé herní kombinace, týmové hry. Po tomto tréninku následuje pauzička, kratoučká jenom. Vlastně poslední taková aktivita dnes jsou jenom hry a soutěže, kde například máme v dlouhodobě asi nejoblíbenější obíhačku, kterou prostě musíte zažít na vlastní kůži, aby kluci poznali, o čem to je. A vlastně po těchto soutěžích následuje jenom druhý oběd a odjezd hráčů domů. Tak já bych začal pondělkem a úterkem. Tyhle dva dny jsou téměř totožný. Tam je víceméně stejný program, jako tady už zmiňoval trenér Jirka. A že to jsou ty dva nejnáročnější dny a od středy už se nám to začíná trošku lišit. Tam dopoledne je ještě klasický 1,5 hodiny trénink, zase ten náročný. Potom místo toho druhého tréninku odpoledne od těch 13:30 chodíme do lesa, pokud je dobrý počasí a vše je uspůsobeno tak, jak má, kde se děti těší na schovku, kterou tam hrajeme. Je u nich hodně oblíbená. Když teda nám nepřeje počasí, tak to většinou děláme tak, že máme připravený různé formy kvízů, ať už fotbalový nebo všeobecný. Takže to ke středě. Ve čtvrtek pokračujeme taky netradičním programem. Máme dopoledne bývá Football Challenge, což je směsice různých dovednostních soutěží hráčů, kteří, dám příklad, trefují břevno, aby se posunuli na další stanoviště. Je to takový okruh a funguje to na principu, kdo nazbírá nejvíc okruhů, vyhrál. Odpoledne potom máme zápas proti trenérům, kdo si vlastně vítěz Football Challenge si vybírá svůj tým a hraje proti trenérům. To je zase místo toho odpoledního tréninku. A pátek už je turnajový den, to už je takhle v podstatě od začátku, kdy děti hrajou od dopoledních hodin, místo i dopoledního tréninku i odpoledního hrajou turnaj. Je tam potom nějaký finále obou kategorií, mladších i starších. Takhle k programu všechno za mě. Tak abych doplnil trenéry, tak dbáme na kempech hlavně na tom, aby byla disciplína, aby se děti rozvíjely, aby mezi nimi byla týmová spolupráce, což je ve sportu a v životě nejdůležitější, aby je to bavilo, aby se zasmáli, aby odcházeli z toho kempu nadšený a aby pak dále se třeba rozvíjeli ve svém klubu. Asi takto nejaké základné informácie pre vás. Samozrejme sú to vlastne letné kempy, to znamená, že väčšina tých hráčov má pauzu klubovú a tento kemp alebo tieto naše kempy slúžia aj na to, aby ten hráč získal nejakú formu na tom našom kempe a potom vlastne odchádza z toho kempu už s nejakou formou, kde následne vstupuje do toho daného svojho klubu a už príde fyzicky aj technicky pripravený do toho klubu a nezačína od nuly. Takže takéto feedbacky dostávame aj od hráčov, že tí hráči naozaj, že im to dá, že ten kemp je intenzívny a na tom kempe získajú tú formu, ktorú potom v danom klube využijú. Takže za nás asi toľko a budeme sa tešiť
na ďalšie kempy. Majte sa pekne.